Takže nazdar, jsme tu u ďalšej party našeho let's playe po dlhej dobe zase. A toto je jedna z mojich najobľúbenejších misí z Vietkongu. Takže čo to je? Krokre, co tu sakra děláš? Dole ve vesnici je nemocnej vesničan. Má vážný problém, právě nás volali svým rádiem. Musíme za ním. Co? Chceš odejít ze základny teď v noci? A co ty zprávy o Charlie, který všude kolem slídí? Už není noc, jsou skoro 4 ráno. Kapitán chce, aby se mnou jel ty a Defort. Noc se taky přidá, tak sebou pohni, jedeme. Tak sebou pohni, jedeme. Musíme si pozrieť, co máme za zbraně. Kalacha, na zásobníka do kalacha. By se hodilo. M16 nechci. Nebo zobereme karabinku. Karabinka se bude hodit. No. Twisted truck drive. Cože? On moc nemocný. Takže si zase jedeš hrát na doktora, Joe, co? Troška audio laguje se, ale to nevá. Deforte, radši se zeptej základny, jak je na tom Hrot 2. O, někdo driftuje no, moc. Hotele 6, tady liška 1. Oh. Můžete nám říct, jak je na tom Hrot 2 příjem? Drifty. 6, tady liška 1, rozumím, konec. Zaparkuj mi tady někde, ale to už nebylo slyšet. Jedna, jsme na příjmu. Ty šestka, špatné zprávy, Hrot byl na... Do prdele, musím tam jít. ...která se chystá zaútočit na bezpustku LLDB. Vaše skupina je nejblíž. Rozumíte? Příjem. Šestko, tady liška jedna, rozumíte? Půjdeme cůkou. Jsme na cestě, příjem. Jsme na cestě. Liško jedna, tady šestka. Pohněte sebou. No, jako se mi to mrdá. Jeďte jako s... jako... se šutrem o závod. Do prdele, slyšíte to, chlapi? Komanči útočej na pevnost, musíme sebou pohnout. A co s těma montaňánama? Na to se teď vyser. Potřebuju u nás někde jinde. Drifty, Jeffe, drifty, Jeffe. To jako teď se měl len vyrazit, jako jo. Liško jedna, tady šestka. Útok na opevnění právě začal. Posíláme tam vrtulníky, ale než se tam dostanou, je to na vojácích pevnice a na lagoch. Šestko, tady liška, rozumíme. A co ty LLDB, co hlídají most? Příjem. Musíš zůstat na mostu. Vietkong by ho mohl zkusit vyhodit do vzduchu. Oh shit, brzdi, Jeffe. Jeffe, brzdi, nehroď to. Řeknu vám všechno, co budete zalagovat. Šestko, tady liška jedna, rozumím. Měním frekvenci na horského orla, příjem. Horského lagera. S mikrovlnkou. A vypadalo to na tak nádherný ráno. Nabijte si kvéry, chlapi. Moc zbraní nebo je za soba. Vietkong nesmí dostat. Tam dobrý voják. Oni ubrání před Vietkong. Opatrně na tom mostě. Jsou tam naši. Jo, opatrně, šéfe. Jeb, do šutru. Nazdárek. Nazdárek. Už jsem byl pol roka od toho mostu, ale nazdárek. Proč se to tak kurevsky seká? Brutálně se to seká, nevím proč. Co se ten kom dělá na vyše, co nemá. Slyšíme vás a jsme na cestě. Slyšíme vás, ať jsme na cestě. O, brzd, o, makej auto. O, dobře. Potřebovali vás tady hned. Rozumíme, budeme se snažit. Příjem. Honem, honem, konec. A dávej si pozor, cesty tady stojí za huby. A pokud se někde vysekáme, moc jim nepomůžem.
chyba audia, tak musím to dubovat, jo. Ten jeepik. Jeep neprojede tady. Takový kec. Oh shit, oh shit, oh shit, oh. Zavolej pevnostku. Tady máš, Sergio. Oh yeah. Jeep ne... Horský Orle, tady liška jedna. Průjezd je zablokovaný. Pokračujeme dál pěšky, příjem. Liška jedna a tu Horská Orel. Okamžitě potřebujeme pomoc. Vypod těžká palba z minometa. Jednou, oni všude, příjem. Tady liška jedna. Držte se, Horský Orle. Jsme na cestě, konec. Jsme po cestě. Ne na cestě. Čumíme a musíme každou zmenu situace hlásit. Bacha, tam je šutr, musíme to zavolat. Bacha, Orle, všade jsou šutry, musíme čekat. Mi to přijde. Ty kokso. Přepadení. Aha, já střílím. Ty kokso, co se to tak laguje? Není normální tohleto. Taky hlolagy. Co to jako je? To už radšej ani audio nerobí nič. Vás střília do šutra. Ty kokso, riadne seky. Mám teraz každou situaci hlásit. Kurňa. Debile. Debile. Debile, kde jsi? Liško jedna, tady Horská Orel. Minomet je zaměřený na nás. My máme mrtví. Dlouho už nevydržím. Příjem. Horský Orel. Z toho rádia moc kalby neslyšet. Už vás vidíme. Příjem. Už vás vidíme. Jo? Mně se nezdá. Horský Orle, tady je liška jedna. Jdeme po nich. A vy chlapi střílejte dál, brzy vám přijdeme pomoct. Vy chlapi střílejte dál po nás. Brzy vám přijdeme pomoct. Mí pod těžká palba z minometa. Mí potřebujeme pomoct. Mí pod těžká palba z minometa, která není slyšet střílet. Tohle bude nábeh storoče, tam musíme nady vytasit. Oh shit. Aha, oni jsou tady. Tommy gun. Tommy gun. Enemy down. Oh yeah, aha, tam jedna nada ho trefila. Dobře. Mosin, PPSko. Do útoku, do útoku. Kroknuté, neforte. Krokrukrukré, neforte. Kroknuruté, deforte. Čučuk, čučuk, hečka. Hečka, tečka. A, papírky. Poznámky. Snad důležitý poznámky. Čekaj, ještě jsem něco vynechal. Znič zbývající minometný. Aha, tady ještě. Aj bože, vlastně je tu milion. To tam po vás furt musí... Furt musím běhat a ten šprintuje pryč. Za ním zase se mrdá. Já ho nevidím přes ty stromy ze strany. Omakej, vole, kde seš, stoj, vole. Horský Orle, tady je liška jedna. Minomety byly vyřazený, příjem. Minomety byly zařazený. Vy zachránili naše zadky, příjem. Horský Orle, tady je liška jedna. Dávejte si pozor, kam střílíte, míříme k vám.
Dávejte si pozor, kam střílíte, míříme k vám. Určitě rozumím, konec. Vidkong! Hawking saka do kšichtu. Mihoti je fivo. Tohto Dragunovára, automatikára musím dať dole. Pekne nazoomovať. A čurák sa... Aha. Čurák. No poď, vylez, vylez. Ale sa umí trefiť. Pizda jedna. Ty shit. Kde si medic? Kde si medic? Volá debila. Budeš